Servis lidi, vítám vás u nového videa a tohle video je to, k čemu jsem se tak hrozně dlouho snažil udělat, a je to video z hry z Clash Royale. Já jsem hrozně dlouho řešil to, jak to prostě natáčet, hrozně mi to nešlo a dneska konečně všechno vyšlo. Už vím, jak to natáčet, takže uvidíme, snad to bude dobrý. Berte to jako takový první pokus. Samozřejmě to i můj první takový pokus tady tou hrou. Samozřejmě jsem si to stáhnul. Zkusil jsem si, jak se to hraje, pár věcí jsem si vyzkoušel, ale jsem opravdu začátečník, nemám skoro žádný karty, takže začínáme tady tu sérii úplně od znova s čistým štítem. OK, mám teda level 3, ale to nic neznamená, takže se koukneme, tady mám nějakou free chestu, tak se podíváme, co tam padlo, pravděpodobně nic zajímavého. A já teda tady tu, Valkyrie. Tady tu hru jsem hrál jako dávno někdy, ten účet už asi ani nemám, nebo nevím, jak se k němu dostat, ale samozřejmě jsem to nehrál nějak moc jako složitě, nějak moc úžasně, jen tak lehce jsem to prostě pohrával. Tady jsme dostali tady tu Valkyrie, takže hnedka si ji zkusíme, já vůbec ani use, chci ji usenout, nechci tady tu, jak se to dělá, use, yes, takhle, ok, takže vyzkoušíme si tady tu postavu vlastně, kterou vůbec vlastně nevím, co to dělá, info, to je nějaká prostě rubačka, 80 do hodně hitpointů, takže range melee, prostě něco jako rytíř, ale o trochu asi lepší, kolik to, když se na to podíváme, jo, má o dost větší damage. No, já bych to nezdržoval, ještě si tady otevřeme jednu čestku, takže se koukneme, co tady bude, jestli si můžeme něco vylepšit. Samozřejmě budu rád, když mě třeba pošlete nebo do komentářů napíšete nějaký rady, typy, triky, jak být lepší, jak si postavit pořádný deck, jestli máte nějaký nápady a podobně. My se teda podíváme tady na tady tu arénu a uvidíme, já vůbec nevím, jak tady to komentovat, takže prostě snad se mi to bude dařit. Takže já vždycky začínám, nebo většinou se snažím začít tady tím giantem a podpořím ho vždycky ještě nějakým sekačem. Akorát teďka se nám stalo, že tady jde to stejný, akorát mnohem lepší, protože tady ten dráček je mrtě hustej. A teďka tam dal takových skeletonů, že se z toho zblázním. No rychle tady pošleme ještě tady jeho bombra, protože ten giant vlastně útočí jen tak, že útočí jenom na ty obraný věže, takže je to taky v pohodě, takže tam můžete dát tady toho baucha. Tady snad rozstřílíme tady ty týpky a už nám tam běží frajer s tou bombou, takže uvidíme. A tady už tady poslal týpek tu Valkyrie, pošleme na to Baby Dragona, protože on lítá, takže tady ta typka by mu vůbec nemusela vadit. Počkáme na trochu energie, nebo já nevím, co to tady běží, to fialový, je to asi energie. A hnedka bychom tam mohli poslat tady toho Gianta dalšího. Budu hrozně fakt rád za jakýkoliv rady, já vůbec tomu fakt nerozumím v téhle hře ještě. Ale snad se v tom nějak jako zlepšíme a uvidíme, jak to bude fungovat. Teďka tak koukám, že jsem prostě se vydal na dvě řady, mám tady obě dvě ty věže, už jsem trochu porubal, ale týpek mě teďka pravděpodobně úplně zničí tuhle věž. Což je špatný, protože když vám ji zničí, tak může nasazovat jednotky mnohem blíž vám a já teďka jsem v celku k ničemu, ale máme dalšího Baby Dragona, ale zase nemáme tady ty kapalinu nebo tady tu energii, tak uvidíme, týpek teďka toho bude mít hrozně moc, takže použil sap, myslím, úplně nám ho zničil, tak dáme Valkyrie, uvidíme, jak to bude fungovat. Když tady budou nějaký lajky a prostě komentáře a prostě uvidíme, jak se vám to bude líbit, tak třeba budu pokračovat v té sérii, anebo třeba vybereme úplně jinou hru, protože já opravdu nevím, já v tady té hře asi nebudu úplně nejlepší týpek, nejlepší hráč, teďka nevím, jak to vyřešit, asi, no, těžko říct, dám tady rytíře, dám tady obra, dám tady lučišnice a necháme to takhle všechno pořádně, ať si to tam projdou celý. A nasadíme tady ještě Baby Dragona a to by mohlo fungovat jako takový pořádný. Samozřejmě teďka přišel plošňák a to nebylo vůbec pěkný, ale máme tam Baby Dragona, ale teďka přišli tady ty hnusný skeletáci, který, ale dobrý, dostali jsme se blíž, nasazujeme teda hnedka lučišnice, je tam Baby Dragon, takže to by bylo potřeba zničit, dáme dalšího, ale máme ho podpořenýho věží, hned tady dáme tady ty ještě gobliny, to by mělo zničit toho Baby Dragona, dáme tady Knighta, ať se popere s tady tou pekou, nebo jak se to jmenuje.
A počkáme se, zkusíme tu Valkyrie, když ji tady máme, teď jsem, a sap, zase sap, no, dáme si tady na podporu teda lučišnice. A teďka podle mě přichází něco jako náhlá smrt, že prostě to musíte rozrubat, když to nerozrubete, tak to bude plichta. Proto teďka jsme v plichtě, takže uvidíme. Baby Dragon tam vůbec nefajtí s ní, ale tak teda, tady dáme Knighta. Tady to je super, to když jsem ještě hrával, tak jsem měl takový balíček, který jenom vlastně tvořil skeletony, takže tady to tvoří gobliny, to je úplně jedno. A hrozně jsem s tím rubal, protože jsem měl hrozně moc levných postaviček a byli hrozně drsní. Takže nevím, teďka máme ještě 36 sekund na to nějakým způsobem to tady zkusit vyhrát, ale těžko říct, teďka je tam zase Baby Dragon, takže nevím, jak to bude fungovat, ale pošleme tady, prostě budeme tady sázet co nejvíc věcí, i když vidíte, že to sázím celku bez rozmyslu, teďka jsem vůbec nepřemýšlel, co tady je za nepřátele, takže Baby Dragon přijde, ten je dobrý i na ničení věže, tady to ne, Valkyrie zkusíme, kdyby tam nahoru teďka něco poslal, což pošle, ano, poslal tam sap, takže nic moc. Teď jsem tam poslal hrozně špatný jednotky, který moc nevydržej, ale nevadí, podpoříme si Knighta, ne, tady to je dobrý, to bych taky chtěl, tady ty skeletony. A skončil nám souboj, uvidíme, jak jsme na tom, nebo jsme na tom úplně stejně, protože jsme si zničili každé jednu věž, ale to nevadí, každopádně, tady to byl první souboj, ještě si zkusíme dát jeden, já tady to beru fakt jako takový video, který si jen tak zkusíme a uvidíme, jak to všechno bude fungovat. Jestli se vám to bude líbit a jestli třeba tady vůbec natáčím zvuk, protože je dost možný, že to taky nedělám. Takže s čím začneme? No, přijde Knight, takže zkusíme si tady trochu stáhnout tohle draka, aby před ním šel ještě ten Knight. A ještě to podpoříme rovnou těma goblinama. On si tam nasadil archery, to nevadí. Teď by bylo super tam rovnou naplácnout ještě toho Gianta. Aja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 j
Samozřejmě jsem si nechal odkrytou tady tu druhou věž, což je větší problém a teďka mi ji zničí, takže jsme na tom úplně stejně a my se budeme snažit táhnout teďka rychle na tu hlavní věž, protože jsme oba dva úplně se zapomněli bránit. Nevadí, pošleme tam Baby Dragona, možná bylo lepší se teďka zaměřit na to doničení té věže, ale uvidíme. Pošleme tam ještě teda Knighta, když jsme takhle zblízko, protože už tady nemáme žádný jednotky, Baby Dragon ničí, pohoda, dáme tam rychle nějaký gobliny, ať to je trochu zajímavější. A teďka potřebujeme tam dát nějakou pořádnou jednotku, aby to bylo v pohodě a prostě jsme to doničili, ale kterou tam pošleme, možná neskusíme tohle, dáme tam Gianta, to je podle mě daleko jistější, teďka Baby Dragon tam zaměstnává jednu věž, ale týpek podle mě teďka bude mít hodně energie, takže no dobrý, dal si jenom Knighta, toho tady nějakým způsobem zvládnem a teď jsem je dal moc dopředu, takže to je v prticích a vyhráli jsme konečně, takže první výhra, kterou můžete vidět v tady tom Let's Play, nebo jak tomu říct, na hru Clash Royale, já se tady kouknu dál. Jo, takže tady si dáme tady tu čestku otevírat, tak když už jsme tady u toho, tak jelikož je to první video, tak si zkusíme ještě jednou zahrát, mám tady 9 z 10 ty crown chesty, tak zkusíme vyhrát ještě jeden zápas a otevřem si tu crown chestu, takže tady máme soupeře a my jak začneme, zkusíme, zase si stáhneme toho Baby Dragona, ale ten nám nestačí, takže jo super, takže Baby Dragon rovnou s Giantem, to je docela poměrně v pohodě dvojka, která může hnedka tu hru tak zajímavě odstartovat, sice tam má mušketýry, ty jsou docela možná silný, asi jsou silný, ale tohle je nepříjemný, já nevím proč to každej má, jenom já to nemám jedinej. Tady tu hustou věc, no, takže teďka týpek rychle házej, ať je dostaneš super, teďka tam dáme Knighta, tak to se nám úplně nepodařilo, jak jsem chtěl, ale nevadí, zkusíme, jak to bude fungovat dál, takže Giant nám to tady pořádně rozbíjí, my tady, to jsem zase špatně nasadil, to nám vůbec nepomůže, ten týpek mě úplně rozbíjí teďka věž a já asi ji budu mít zničenou, no, určitě ji zničí. Takže to nebyl úplně vydařený začátek tady toho souboje, zkusíme zničit tu peku, jestli se tak jmenuje. A podaří se nám zničit tu horní věž, no teďka nevím, úplně to nevypadá dobře. Ten mušketýr je docela hodně silný, si myslím, na toho Baby Dragona. No, máme tady tu typku, zkusí to snad roztřískat, tak třískej, super, tak ta je ohromně silná na tady ty skeletony, takže to jsem vůbec netušil, takže už víme, na co ji používat. Je dobrá na tady ty hromadný, na to, no teďka nebyla moc dobrá na to Knighta, ale na ty hromadný ničení je dost v pohodě. Aj, tady přichází Pekka, no tady to nebude vůbec dobrý souboj, tady se nám asi nepodaří moc udělat.
Já doufám, že přijdou nějaký zajímavý karty. Ne, to jsem nechtěl udělat, ale chtěl jsem to udělat a udělal jsem to, bohužel. Co se dá dělat, aspoň jsem to trochu pozdržel. No počkáme si asi na Baby Dragona, anebo na Gianta. To teďka nevím, jak bych podpořil tady ten útok, který tady vůbec není, takže ten útok vytvoříme kolem Gianta. Šup tam s ním a potřebujeme rychle něco, co by mu pomohlo v útoku, takže tam rychle zkusíme dát tady ty gobliny, ale už je tam zase mušketýr a ten je nepříjemný. Baby Dragon, šup tam s ním. Počkáme si, on teďka vyvolá něco hrozně drsného, dáme tam tady tu typku, pak uvidíme, jak bude fungovat i proti velkým nestvůře, ale co se nám teďka stalo, dáme si tam Knighta a teďka nám zase zničil celý útok. Tak to nechápu, ten týpek je úplně hustý a umí to hrát a já jsem hrozný ňup. Nevadí, teďka už tak jenom lehce tady pošolíchám nějaký jednotky, protože si myslím, že s tady tím už nic moc neudělám. Hrozně rychle tam nasazuje ty gobliny, mě hrozně ničej, dáme tam valkyry a tak je zničí typka. Typka je úplně úžasná. Fakt dobrá, ale proti tomu Giantovi není tak jako efektivní, ale to nevadí. Tady zkusíme toho Knighta si podpořit tady těma týpkama. On nám tam jede bomby s nějakýma fireballama, my si tady dáme ještě Baby Dragona a prohráli jsme do 10 sekund, ale ne pro Valkyry. Ale to jsme prohráli, to už nestihneme. Takže tady to byla další prohra a nedostaneme ani jednu korunku, což je špatný. Já se kouknu, jak dlouho tady to video nahrává. Prohra, neskutečná prohra. Tak jelikož tom už má 11 minut a já vůbec nevím, kolik tady to video sežere paměti, protože můj mobil nemá moc paměti, tak to asi teďka ukončím a s tou Grouchesskou počkám na další video, pokud ho teda budete chtít a dosáhneme nějaký hranice lajků, která je jako relevantní pro to, abych s tím vůbec začal. Já doufám, že jsem nahrával zvuk, že je všechno v pořádku. Moc vám děkuju za všechny komentáři, za vaše odběry, za všechno, co pro mě děláte, jak jste aktivní i pod v komentářích a podobně. Děkuju vám moc a teda doufám, že se vám bude líbit i tady to první video. I když je dost newbský z tady té skvělé hry Clash Royale. Takže já vám děkuju a mějte se pěkně.